Jsme poču před Tomášem. Takže čau lidi, vítám vás u v podstatě zrenovovaného kanálu Netrub Týmočko, protože nás napadlo s těma dvěma, jo, že budeme natáčet, jo, spadni z toho přijeli. Nebo dostaneš bánu. A tady je Lukáš, jo, pozdrav. A sám. Zdar. No, takže my tady jezdím, teďka vlastně máme Sladíček, tady má Sorečku, Lukáš Mana a já odpadám. Asi může vyjet, ne? Musíš jít. Ano. Jedeme do prdele. Ježíši. Tak sorry, že tam stojí auta. Tam to jede, jo? Tak jedeme. Musím ještě upravit hlasitost. Protože to je úplně postižený. Takže. Tak. Netrub. Sáme. Sámičku nezlo. Ukažte se. A kdo tady poslouchá tu hlasovou hudbu? Taky. Tam, kde se bude pálili potom. Tomka. To jsou kripové, no tak to jsem neviděl. Víte tady pozdrav, aspoň. Je samíček. Ale jak je přede mnou. Jak je přede mnou sama. Ale tak když počkáte. Já jdu ještě zkontrolovat ty chuligany. Rychle. No tak, no. Já tady mám všichni platnou, no. Šibulko. Máme něco přede mnou, no, pojedu. Ani mluví potichu. Kdo? Vy dva, vole. Já? Jo, ty, vole. Máme jeď. Tak uvidíme, jak to bude vypadat. Jestli to vydám nebo ne, ty vole. Ty vole. Co tam jíždíš, more? Co si nevoluješ? Netrub! Netrub, chápeš? Jsem rychlejší než kluci, tak to je včel. Thank you. Dírám si přesně na čas. Oh, we finally have a bus route too. A už se sem hrnou. Já se radši posunu. Nazdárek. Je tu nepřestup. No, dobrý první. Negro, vole. Vole, už jedu. Sorry, že žiju, vole, kluci. Na mě tady fotíš ty. Ty vole, Kaufland. Tady je kolonia, já za to nemůžu. Ježišmarja.
No, já nemůžu stát na přechodě, že jo? Ty To vole, já každý tak jsi velký mistr vnímám. světa. Se ještě nevejdu. Vole. Tady to musíš takhle. Ale už jeďte vy magoři! Konečně se to rozjelo. Debil. Tome nekokej se na sama, jo? Co udělal? Ale já mám už... Nic. Jedeme. Ty vole, co zastavuješ, more? Ty vole, Kaufland. Sorry, že jsem to na tebe napálil. Kdo to naboural? A já. Když pozdě, tak se kurva. Sometimes I feel the entire universe is just a simulation. Máma. No tak to bylo v prdeli. Ty vole, já si potřebuju nabít ty kriple. Vole. Co si to navaluješ? No já tu z prdeli. Zdary. Já teďka nevím, co mám, protože Lukáš tam stojí, že jo? Krto tam. Dobře. Vole, co děláš, ty krypto? Lukáši, co děláš? Dělá. Vole. Netrup. To je na korodě. Ty vole, to je debil. To tak Šulka na mě třeba, jo? Jste debil. No tak to jsem neviděl. Jeď, more. Ježiši, jezdí z jedné strany na druhou. Pomalý, jak šum. Jsi pomalej, vole, já se na tebe tlačím. Ty seš kokos. Ty vole, jeď. To je debil. No tak to jsem neviděl. Jeď, more. Můžeš zrychlit. Doleva jeď. To je debil. Jo. A vedu. Sáme volil na červenou. To máš jim kráči. Kráši. Stáku. Dobrý, já za to můžu. To ty se na mě trafil. Tak jsi měl zabrzdit, ne, ty vole. Jeď! A to mě chtěl jet. Chtěl jet mě. Co děláš, ty kriple? Ty, já tě doženu, ty hejz. To je debil. Jeď! Kokot. Neumí řídit. Nauč se řídit do příštího videa, vole. No to je debil. Really unsafe. Turn your lights on. Jo. To je debil. On to napálil do mostu.
Cože, ty dostane. Ty vole, teďka jsem to posral, jo. Ty mo. Tak to bude mít vynosu tak 20 000. Právě. Ty vole, jedu bomby. Ale jen to musel se Lukáš jede za mnou, no tak to je v prdeli. Hej, nemluvte prostě. To dělá Tomáš. Tak vy můžete taky. Ty vole, jeď! Ty vole. Netrup! Ty jsi fakt krocan. Ty jsi... Ty krocane! Lesnivej. Ow, my head. At long last, we now have a bus route too. Počkáme na samička. Jo, počkáme. Počkáme na samana. Jo, počkáme. Nazdárek! Ne, počkej, zavři před. Hele, už sem jede. Jeď. Jo, už jedu. Jeď! Děd, co se na mě tlačíš? You know, yesterday Kitty caught a fish. What? Aren't cats afraid of water? Yeah, well, she hardly got Go wet. front. She was just lying there on top of the aquarium. Jo, to se ještě nebylo vytáčen. Já jsem přijel zastávku a Lukáš taky. Co je, more? No a on už jede. On si jel do příkopu. Jeď, ty dostane. Ty jste fakt. A přijel zastávku. Lukáši, ty. Já, co já? Co jsem ti udělal? Jak ty řídíš? Já jedu normálně 80. A jedu 80. Kde je A nemůžete jste tady jako necháte mi projekt přesvědčit. Lukáš to do mě zase napálil, že jo, klasika. Já to nevidím, Protože neviděl zastávku. Já mám nápad. Okay. Už jedu. Už jede, rychle. Amen. Amen, ty vole. Já můžu vidět. Samíček! Nazdar! Jeď, ale. Lukáš tam stojí před ním, že jo? Takhle musíš. Lukáši, vypadni, nebo dostaneš flákanec. Šipulka. Jo,
tady máš místo už. Tady můžeš vědět. Přestaň, no konečně přestaň, nebo dostaneš vládnici. Neblikej. Tak, schválně. Kolik Tak. jsem vydělal? Kolik braní? Já jsem vydělal 11 000. Je. Já jsem vydělal minus 34 000. Já jsem viděl minus 34 000. To jsou dementi, ty vole. To jsou dementi. Tak já tady radši ukončím toto video, protože oni se jinak poserou. Tak čus.